Če, vole, co tam vole. Manufaktura. To se musí zdokumentovat. Jo. Jako Profilux není jenom obchodní firma, že jo? To je prostě výrobní. Já to vím. To jako Lucis se chlubí, ale prostě jako čím jako? Profilux ho trumfne jednoznačně. Za prvé lidma. Mám minimálně vysokou školu. Tady borec dělá na vrtačce, chápeš to? A má normálně vysokou školu. Ale PhD a Jo. Ne, tak jako všude se říká, že vzdělání je důležitý pro kvalitní práci, já si to myslím. Prostě. To není jenom tak, vole, jako. Takže berme tady tohleto video jako odkaz nastupujícím generacím. Ne, já si myslím, že pokud se zintegruje úhel vrtáků s úhlem odsávání, takže to funguje tak, jak má. Včera se celou noc počítal diferenciální rovnice, aby to šlo. Na podstatě, když se zvolí správná značka vysavače, tak jde všechno samo. Jednoznačně, tak ten tok vzduchu o rychlosti V má jistou samou sílu F. A prostě to jde samo skoro. No, to není jednoduchá věc, to není jako práce s buzelou dětí.